jsou starý baráky. A mezi tím ten nový moderní, který tam docela pasuje. Už takový starší baráky, to je třeba blíž se. Tam je třeba úžasná škola, to by se tě hrozně líbá. To možná i zajedno, protože to bude. Ukázal romantickou školu v Karnáze. Jako z holub takový. Jak je tam dvorek, no. Takový prázdná, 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 Thank you.
Thank you.
Thank you.
No jo, běž ty. Dvoj ty sní. Thank you.